Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 65, 54, 12, 40, 51, 75, 14, 50, 79, 1, 48, 3, 59, 38, 31, 44, 53, 70, 2, 2 a číslo 26. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 2, 2, 4, 0 a 0. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.